chci vám jenom představit skromný výtěz, který se jmenuje Naši pastýři 1938 až 1945. Tak jsme se skupinou dobrovolníků začali shromažďovat jména katolických kněží, kteří byli pronásledováni, kteří byli umučeni, kteří byli popraveni. 3 roky po sobě čteme při příležitosti svátku svatého Václava jména a krátké příběhy těle učeníků na volných veřejných místech. Já bych chtěl poděkovat za tuto iniciativu, protože je to určitým způsobem první ucelenější soubor. Vydáváme to v tomto výtisku, naše pastýři, máme k dispozici bohatou fotografickou dokumentaci a tvrdíme, že počet těch jmen není konečný.